o království Komepak. V temném lese se rozkládalo království Komepak, známé podivnými obyvateli a záhadnou minulostí. Lidé vyprávěli, že v království mizí lidé a že hrad ukrývá dávné zlo. Král Pajdal s ocelený válkami vládl schátralému království. Jeho nevlastní dcera Zhulenka trávila čas v zahradě plné zvláštních bylin. Bylin ty pomáhaly přežít hrůzy, které skrývalo království. Na hradě vládla přísná macecha Aja, o níž se šeptalo, že má tajnou dohodu s temnou silou pod hradem. Šašek Louda vyprávěl strašidelné příběhy a tvrdil, že jeho sny po podzemní postavě jsou varování. Rytíř Kája toužil po výpravách, ale jeho nemocný kůň ho držel doma. Děvečka poučenka s neustálými kázáními starala se o hrad, zatímco panoš Myšpulín proslul svou výbušností. Šeledín Luboš se ukrýval ve své chatrči, aby se povinnostem vyhnul starý rytíř. Cimrlín věřící, že cestuje časem, mluvil o budoucnosti, kterou je třeba změnit. Kovář Otakar na kraji království, otec 12 dětí, jako jediný vstupoval do podzemních chodeb, kde podle pověstí dřímalo zlo. Jedné noci začala země vibrovat a z podzemí se ozval hrozivý řev. Král Pajdal přiznal, že kdysi povolal démona, aby zachránil království, ale nyní si žádá svou cenu. Zhulenka objevila starý grimoár s návodem, jak démona porazit, ale bylo potřeba spolupráce všech. Rytíř Kája obětoval svého nemocného koně, aby získal klíčovou přísadu. Poučenka vařila lektvar, zatímco Myšpulín přinášel ingredience. Louda vyprávěl příběhy, které pomohly odemknout tajemství grimoáru, a Cimrlín je vedl k tajné bráně pod hradem. Kovář Otakar vykoval meč schopný démona zničit, přičemž obětoval svou krev. Když se obyvatelé hradu postavili démonovi, ukázalo se, že Aja byla jeho lidským spojením. Zradila království ve snaze získat nesmrtelnost. Její plán selhal, když Zhulenka a princ Barbarel spojili síly a pomocí kouzelného meče démona přemohli. Aja byla zničena spolu s démonem, ale král Pajdal smrtelně raněn. S posledním dechem se usmál na Zhulenku. Teď je království volné. Království přežilo, ale jeho obyvatelé nesli své jízly. Barbarel se stal novým vládcem po boku Zhulenky. Louda se stal kronikářem, Cimrlín přestal cestovat časem a Kája si pořídil nového koně. Přesto lidé tvrdí, že v lese slyší Ajin hlas šeptající: já se vrátím.